Ve dne 19. a 20. ledna probíhala v dopravním terminálu výměna odbavovacího systému podzemního parkoviště. Zakázku zajistila společnost AS Trading Modřice. V rámci modernizace byla namontována nová závora a především nový hardware i software. Nově byly vybaveny také pokladny na placení parkovného. Nově namontovaná automatická závora se automaticky odblokuje v případě výpadku napájení. V pokladnách vznikla nyní možnost platit bankovními kartami Visa a Mastercard bez PINu. Proto bylo nutné zajistit připojení pokladen na internet. Pro tisk dokladů byly upraveny tiskárny pro práci s QR kódy a vyměněna čelní strana pokladen. Výše parkovného se nemění. Během výměny systému se v podzemí parkovalo zdarma. Celková cena zakázky činila 115 000 korun z daní.